Co všechno v dnešním díle uvidíte. Pozor. Tak. Lehké přistání. Zrý, čo jsem zohnal. Ne! Počkej. Ty bacha, tě nedaj popraví ta vrtula. Čau, to je tady ke Michal a Kubo. Čau tě. A vítáme vás u mého dalšího let's play s Panouškem a tentokrát jsme tady s Kubou, akorát že nejsme v Minecraftu, ale jsme tady v GTAčku na multiplayeru. Na nějakým serveru, IP adresu tohoto serveru bude tady v popisku videa, jsme tady na spawnu. Ten spawn je takový zvláštní, jelikož se spawnujete ve vzduchu, ale máte padák, takže se vám nic nestane. Já jsem třeba přistál tady na té hliněné hromadě. Tak jo. A chtěl bys se nějak představit mým fanouškům? Děvič. Ale. Ou. Zbytočně, nemáme god mod. Paky. Netrefí, netrefí, netrefí. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí 23. května, teďka je 1 hodina odpoledne. Tak, stopky běží a... ...tejde. Tak, dobré. What the fuck? Mami? On má odnož a pryč. Ty jo, já se skoro pryč. Ty nemáš god mod? Ne. Pryč, jo, já ho mám. No, tak počkej, jak mě to teďka respawne, ne? Nebude já mě jeho auto. Jo, respawne, ale... A, motorka, výborně. I když já nevím, kde jsem. Ej, dashmate. Prostě spawn kill. Řekl si to je god mod. Lomeno od... Už jako to jsem se snažil. Už já než to vždycky s tím napsal, mě zastřelí. A kde jsi? Jo, to bych takrát věděl. Počkej, já tady mátím teďka, ne. Já bych ho chtěl zabít, jo. Teoreticky by mě potom měly ty zbraně spadnout, ne? Hej, asi. Počkej, ty jsi růžový, že hej? Ne, já teďka mám ten skin normálně. Ale četová farba si růžový. Jo, tak to ne, to jsem neskoušel. Tak, já jsem zkusím tě najít. Už zkouším ujet, mám tady takovýho monster trucka. A tě zkouším najít, já vůbec nevím, kde jsem. Hej. Počkej. Co to je tady ten modrý? To je... Ježišmar, to je on. Ne, to není on. Dobré. No, ale preskočil jsem letisko, jak šéf. Co? Jsem preskočil letisko. Jo, tak počkej, jak já se teďka zkusím napsat toho mít kokot. G, O, D. Ne, my si to mám, jo. To by ti malo blíkat vpravo hore život. Asi jo. No, to je nějaký dobrý auto. Počkej tak. Já mám nekonečno nitro. Lul. Mapa? A kde jsem? Já jsem... Já mám farbu... modru. Slabou modru. Jo, já jsem teďka... Las Venturas Airport, podle mapy. Na mapě. Tak já se portím do Las Venturas. Las Venturas Airport. Vydrž. Jsem Las Venturas. Jo. Ne, to je Los Santos. Dobré, jsem Las Venturas a airport. Už běžím, no skoro jdem, ale jedno. Jo. A někdo zóna. Já jsem, už by se mal asi vidět. Či? Jo, tam vidím, že se nějaká světle modrá tečka pohybuje, tak počkej, jak já tam zkusím k tobě přijet. Počkej. Tady někdo je? Nevidím. Vidíš? To asi nebyl ty, takže ta tečka zmizela. Počkej. Aha, toto si ty, počkej. Počkej, tady někdo? Ty jsi na monster trucku? No, však jsem říkal, že jsem si vzal monster truck a mě tam ten furt nezabíjel. Jakmile jsem se spawnul, tak mě zastřelil. Tak,
Jedem někam? Hej. Jestli chceš, tak tam, když pojedeš za mnou, tak tam jsou ty monster trucky. Můžeš tak taky třeba. Ne, já to mám nekonečno nitrači, že? Jo. Dokonce je helikoptera. Ou. Čekaj, já bych se zkusil dostat tady přes ten plot. Musíme trošku poskočit, teď si to schválně půjde. Tady mohu teoreticky vyjet tady to a přeskočit ten plot. Letím! Škoda, škoda! Já jsem se preskočil. Jo, taky máš tam. Jo, ale skončil jsem na střeše, kámo. Oh fuck. Počkej, jak já to zkusím znova. To musím pořádně rozjet asi. Tak já to zkusím, no. Když tak můžu vzít helikoptéru. Pojď. No, aspoň mě to dává prachy. Tak já si beru helikoptéru, no. Asi v každém autě je neobmedzený nitro. Co? Mám další auto s neobmedzeným nitrom. Jo? Tak počkej, jak já si jem tady. Tak, zkusíme to schválně. Tak, já jsem v helikoptéře, odstartoval jsem. Lol. A dáme tě vidím dole, tak počkej. Jej, jak se mám změnit pohled, je dobrý takhle. Počkej, ho. Ou, tyhle úplně takový kaskaderský kousky tady s tím. Nebude stačit jenom tyhle, teď se dostanu prostě. Tak, takhle. Zkusíme teďka s tím přistát. Můžem já šoférovat, je na vrtulníku, vím. Co? Já vím na vrtulníku, můžem šoferovat? Klidně potom taky. Počkej, jak já s tím zkusím přistát s tou helikoptérou. Pomalu. Hlavně opatrně, to nebouchne, ty kráso. Vidíš mě? Hej. Já si zkusím přistát opatrně, počkej. Malinko to vyrovnat, opatrně. A jsem na zemi. Lítáním jede, to je asi tak jediný. Tak je, to jsem přes plot. Hej! Počkej. Tak to bylo dobrý, no? Tak počkej, jak pojď, nasedni. To Gčko, ne, počkej, já jsem na F. Gčkom se jde tam dozadu. Jo. Tak můžu? Mhm. A já zkusím někam letět. A kam by si chtěl? Pojďme na staré letisko. A to je kde? Prečo ma respawnulo? A co? Na někde tak, kde je úplně tvrý ti spawnulo. Nevím, jsem viděl, že máš u svojí postavičky nějaký přesýpací hodiny a pak se najednou zmizel. Mm-hmm. Tak kde jsi? Na baseballovém stadioně. Co? Na tom stadioně. Na jakým? Vidím tě. Prostě vidíš ma na mape takom slabým modrým. Asi jo, tak počkej, jak já zkusím doletět. O, letadlo tady někdo teďka má. To je takový Boeing. Hej, tady pomalý, já zkusím to tvoje auto, co s ním. Helikoptera lítá hrozně pomalu. Jo, to bylo někde tam auto, mostu, pokud se nepletu. Takže tam někde zkusím přistát. Kromě na tomhle serveru bude dokonce nějaký parkour. Tady to musíme podletět.
No dobrý, tak zhruba jsme to podchytli. Počkej, já už asi vím, kde seš, tak čekej, nahoru malinko, tak. Tady ten stadion. Vidíš teďka? Jo, tady seš, tak přistávám. Pozor. Tak. Hladké přistání. Počkej. Zdrý, čo jsem zohnal. Ne! Počkej. Ty bacha, tě nedaj popravit ta vrtula. Se přesně nějak podívat tím s helikoptérou, či ještě tady mám úplně tak maličku. Ty jsi někdy z helikoptéru ulítal? Mhm. Jo. Tak nechceš pilotovat? Mhm. Tak počkej, jak já s tím tady někde přistanu, třeba tam na ty silnici, tak... A jaká ti to předám. Kdeš? Přelítneme tady tu ceduli. Tak, a už to jdu posadit. Dej Ečko. Co? Ečko daj. Ečko. Dobré. Tak, přistál jsem. Zhruba. Daj Gčko. Dori, či jeho nastavenie lietanie pomocou myši, to som nevychytal. To je dobrý, dokud nezačne padať střelma, tak je to dobrý. Teďka sme? Ja už neviem, jaký časti mapy, teďka sme, dobrý. Tady z tých kopců sa aj dobře dělá kaskaderský kousky. Tady z tých kopců, co sú napravo. S motorkou, ale... Problém je, že vždycky o tú motorku přijdeš. Chcem niečo skúsiť. Chceš proletieť tým tunelem, ne? Skam... A skam jdeš, jo? Fuck. Oh, oh, oh. Sakut. Dobrý, a všetci sme přišli o vrtuli. Tak a kam letíme, kapitáne? Jej. Au. Au. Počkej, já se musím dostavit to... Ovládání. Asi máš hodinky, jak bacha, co nerespawnuješ. Dobre, som tu. OK. Jdem přes to? Deathmatch. Asi nemá zapnutý god mod, čo? Už mám. Nie! Ja nemám... Počkaj. Už nejde. A dostal, dostal si čačku, dostal. Dobře, tak jsi se jednou trefil, no. Počkej. Jinak, jak by si tady to udělal, chtěl asi dlouhý. Mě to je jedno. No, tak třeba půl hodiny? No, mohli být. Tak jo. Počkej, jdem za tebou. Můžeš, no. A víš, kudy jsem šel?
Já vidím se na mapě. Sakra. Tak. Vidět nemůžeš, ale. Fuck. Já jsem si spawnul auto. Tak, vždycky existuje tlačítko disconnect, takže... Kdo pak nám to přijel? Tak to rozjeď, jak? Ukaž, co ta kára umí. Dostal jsi aspoň bonus? Ne. Au. Pěkná barva, máš dobrý výběr. Já jsem se nevyberal. Co? Já jsem se nevyberal. Ne? Jo, to vlastně se pro tu smafí, že tam to je vybírá barva. Jo, a teď to rozjedem. Pojď, baby, ukaž, co umíš. Počkej, víš, co spavněm? Nej. Fuck. Na to asi jíst nemůžeš, čo? Dej lomeno V. V? Hej. Počkej. Dej lomeno V. A co se zase s tím, jak tím je dostaneš? Ne, daj lomeno V, daj bikes, asi vyber by bike nějaký. Sakra, to voní zať. Zkus do toho nastoupit. Co? Zkus do toho nastoupit. Co jsi udělal? Proč to má neony? Co? Proč ten bike má neony? Nevím. Asi jsi si tam nějak přidal. Jde lomeno V a vyber si auto. Počkej, lomítko V? Aha. Už je Včko mám na zoomu, takže... Ne, ne, normálně je T lomeno V. Jakože do chatu věř. Jo. Počkej, takhle. Airplanes, helicopter. Bikes. Vyber si bike. Vídeš, už to vybírám, už to vybírám, třeba tohle. Ah, mám. Ty na tom asi nevieš chodiť, čo to musíš furt tlieť večko, aby si išiel rýchlejšie. No. Tak, to sme. Neskúsime ten moučil jet? Ehm... Ako MT.
Já jsem tam. OK, tak čekaj, já na chvilku taky. Oh, co to bylo? Já si dám motorku. Tam. Ježišmano, co to je? Ne? Co to je? Co to bylo? Já jsem si dal motorku. Jak? Počkej, jak? Je to v této, v bikes. Jo. Bikes, select a motorku nějakou, kterou si vezmu. Tuhle bych mohl. Tak, kterou jedem? Toto ne, či? Jdeme to bogán. Zkusíme nějakou? Jdem stadě. OK, tak jedem. West, nějaký West tady to. What the f... Jej, já nic nevidím. What the fuck. Tak to bylo dobrý, jo. Počkej, tady je moje. Kde jsi? Tam jsi. Já jsem nic neviděl, to zase nedalo. Jej. Letím. Ale nevím kam. K čemu letíš? Jo, jsem... No, já jsem neviděl, že... Jsem tak trošku vyklous. Bože, to se nedá jíst vůbec, já jdem ještě raz MC a jdem na to. Jo, já taky, počkej, jsem to udělal, jo. Já jsem totiž vypadnul dolů, já jsem teďka někde v úrovni kopce. Pojďme to normálně. MC, počkej. Tak, jsem na MC. Co si to před, jo, šmejda. Skap. Bože. Dobre, pojď. A my máme god, takže to je v pohodě. Ne, škoda, že nespad, sakra. Jedem? Doufám, že tady to aspoň krytý. Že nevypadnu. Jej. Dobrý no. Ne, mě jede motorka někam. Někam zase odjela motorka. What the fuck? Letím. A jsem na silnici. Já jsem ne, to těžil, já jsem... To je halus tady to, ten já jsem tunel. To, já jsem to doletěl. A ten tunel poslední byl halus teda. Wow. Já jsem to přežil normálně s motorkou. Jo. No, tak já mám god, takže už se nic neděje. Jde znova MC? Je tu ještě jedno. Jaký? Jo, to je dobrý tady, to se mi líbí. Tady počkej, že to byl tady ten skleněný vlastně. Tak? Jdeš. No toho skleněnýho říkal jsem ještě jedno. Ne, spoda, že jich to je viac, ale keceš. Tak já už jsem v tom, tak počkej, jak já hnedka se potom portnu. Hop. Tak, už jsem na té silnici. Ne! Ne! Teď se mi to nepovedlo, sakra. A ještě se mi motorka potopí do vody, sakryš. Oni jsou tu ještě dvě, lol. Jo. Ej, že se motorka potápí, sakryš. No nic, tak já jdu lomítko MC, tak. Já jdem teraz taky tento. Počkej, jdem zase MC. Počkej, já už jsem na MCčku, jak čekej ještě. To bylo Ečko? Ne. Včko. Včko, já to vždycky napomenu. Ečko. Zase motorku. Jdem zase motorku, ne? Mhm. Hej, ten šmej, on mě furt přejíždí. Tak, je to. Já mám totiž go, takže. A kterou jsi chtěl? Tu. Bacha. Ne, mě zabere karu a cestu, to je blbec ten Alex. Uhni, uhni. Já ti říkám uhni. On má, what the, a to je cheater, on má úplně tak kde zobral do rytí. Aha, to je asi tvoje motorka, no. Počkej, jdem zás. Počkej, jak já ti jdu vrátit, čekej. Je, mám zás. Aha, mám smysl, tak nic. Počkej, já si vezmu auto, já si vezmu tady to auto, hej, to bude drsný s tím autem. Jo, počkej. Vypnu rádíko, ať mě neruší, a jedu. Dáš nitro. To se dělá jak zase? Klikněš len s tím, co střílíš normálně. Jedu, jedu, ježišmarja, to je šílený had tady to. Ale to je dobrý, aspoň zase z tohohle nedá vypadnout. Hej, jak je to vysoký? Jaj, tam je to bogán. Jaj, tak tohle to bude ještě hodně dusný. Mě to tady baví, tyjo. Kam, lidi, tady ten server budete mít v popisku videa IP adresu a že se můžete připojit.
Já jenom tady držím dečku a prostě jedu. Mě se dokonce auto automaticky opravuje. Jo. Ale říkám, já tady jenom držím dečku a prostě jedu. A jedu zhruba k prostředku, a že? Protože to je dlhé. A tady se to mění, pozor, tady je skleněný. A tady je to bogán. To je fakt dlouhé. Já jsem zase vypadl z tohoto bogánu. Hej, tento bogán je naprst, toho se hrozně vypadává. Hej, auto mi ještě, ne, dobrý, nezačne hořet. Dory, já jsem z toho vypadl. A já už se potápím, přece. Je tu ještě jedno. Eno. Tak počkej, já jdu zase lomítko MC. Okay. Ale tam jde motorku, radši moto. Tak. Ale tady seš, či já jsem za tebou. Tak co já si vezmu? Já možná zkusím čtyřkolku, nevíš? Ne, já si vezmu tady tu červenou, ta se mi líbí. Tady? Co mám čekat? Ou. A já zůstal v sedle. Když mi nějak nasadí, ne? Ne! Hej, to nezatáčí. Dobrý, tak jsem si to dal hodně dobře po straně. Hej. A tady ta motorka vůbec nezatáčí, to je naprv. Hustý, teď to bylo dobrý. Ups. Co pak? Já jsem zdrbal se trošku dole až. Skáž dole, co? Hej. Já jsem ještě furt tady na cestě, čili... Ne, ne! No, tak já už teďka taky letím. A dopadnu někam... Někam k silnici dopadnu. Oh, ne. Ne. Ještě, že mám toho Goda. Tak já jsem na silnici. U nějaký ty fabriky, či co to je. Já jdu zase lomítko MC. Uhuuu, I believe I can fly, bitch. I fly, fuck my life. Ale chci něco jinýho, tohle nechci. Klidně se to vrát. Myslím si, že jsi velký člověk. To ne, nekonečný souboj, jestli chceš, tak si tu motorku. Tak pojď na mě, pojď na mě, no pojď. Já si vezmu tohle. Pojď na mě, no pojď, pojď, zapíš tě. Tak můžeš no, to zkusit tady. Tady to můžeš zkusit, já chci tady to sjet ještě jednou. Ale motorka tady něčí je, to je tvoje. Mayday, mayday. To ne, ale to už hoří. Ne, já vím, co si zoberem. Hoří. Vybuchlo. A já si vezmu něco jinýho. Ty tam běžíš? No, že mě chytlo auto, tak počkej, jak já si musím dát zase něco. Proč na všetko dávají neony? Proč i na tě mega lítadla? Počkej, co si vezmu? Já si vezmu tady nějaký offroad. A co? Si vezmu. Bože. Tohle si vezmu. S tím co asi nikdy nevyštartujem. Vážně, jak se pojď. Ne, dobré, pojď, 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 pojď. Taká Dakota. Kámo, havaruješ. Jakkoliv bych mu to neříkal. Počkej. Spíš takovou tu jak stíhačku, jakou tu hydru, či jak se to jmenuje. Hydra. S tím bys si mohl odstartovat. Startuje vertikálně. Já už letím. Počkej, já se k těbe zkusím dostat. Jsem se nedostal, já jsem v tunelu teďka. Ježiš, co to je? No, tak další auto mě chytlo, no, to je fakt skvělý. Dobré, mami, já letím! Spolu, já vybuchnu. Svůj sen. Já jsem bugnutej. Já jsem na tom hadový, s tím letadlom. Kde jsi? Já jsem na tom hadový, keď je mám nesmrtelné letadlo. Já teď schválně zkusím najít, že? Mindfuck! Aha, tady seš! Nebo to nejsi teď tady s tím velkým? To jsem já. Achrát zase nehavaruješ, tyjo.
Já co? A už je v háji, už je v háji. Bum. Já mám god. Tak asi ne, no. Teď mám helikoptéru nějakou. A já musím nějak odsáhnout. Já jsem transformer. Ježiš, vždycky. Lomítko, Včko. A co si vezmeme? Sport vehicle? Ne, je to to, co chci mít já. A já se vezmu tohle. Ne, je to tu, yes. Okay, či to jsi... není toto, to není toto. Je to černý, ale takovou divně růžovou, tyjo. Ale co, už se blížím k tobogánu, takže... Aha, počkej, to čas jsem si zobral, preboha. Co? Úplně minulý, ta dělko. Máš nějaký to práškovací, ne? Ne, erceli, ta dělko. Počkej, jak to se schválně podívám, co tady to sjedu. Po někde počkej, já to chci natočit. Bez randa. Počkej, MC. Nevidím tě, já jsem v tunelu, takže... What the f... Hej, ty už bude konec toho tunelu, hej. Ty máš další auto v háji, to si děláte už hodně srandu, ne? Věš? Nevím prečo, ale jsem neviditelný. Jo, já nevím proč, ale mě furt bouchají auta. Asi nemáš god mod. Počkej. Mě nikdy nevybuch. Já se dobře buknu. Mě nevybuchne nikdy auto. Ne. Já jsem v tom tuneli, já jsem neviditelný. Seš no, nevidím tě. Ale já jsem v tom tuneli, já jsem s motorkou. Tady to si zkusím, motorka s policejníma majáčkama. Co to je? Jdou spustit? Nejdou spustit, škoda. Ves, já jdu znamená na ten ves. Ne, tady zase tady nebyl ní zatáčka. A dobře, aspoň jsem zůstal vevnitř. A je tady ta motorka má taky nějaký ty neony, či co to je? Ne, zůstaň v dráze. Zůstaň v dráze. Zná motorka. Ne? Já jsem to nevěděl, mě jebne. Ne, dobrý, vyjel. Teď jsem to nevěděl, sakra. No, no, pojď, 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 pojď. Ne, to nejde vyjet, to je hrozný. Jak se mám dostat? Už MC. Já jsem v tom skleněnom. Jo, já jsem teďka někde na tom růžovým. Pojď ven. Já neznašel ten tobogán. Ale já už teďka Krista. Já už teďka taky ne. Počkej, já se odsaď dostanu, čekej, hop. Jej, co to bylo? Hej, tak tohle byl ta dobrý bug. Motorka v háji. Já skoro já málem mrtvej, kdybych neměl to god. A někde úplně v háji se. MC. Co si vezmu teďka? Nie. Nie. Ostaň drahé. Aha, takhle. Pink 35? Já jsem došel na konec toho tobogánu, to je snad zázrak. Jo. Hey. Jako z toho skleněného, co vede. Hej. Ty a prehnul jsem to. Počkej, jméno MC a ono má ne... Goro, tu jsem, aha, já jsem čistá motorka, ne? Či vidno má? Hej, má někdo to asi k tobě chce. Koukej na tebe docela zvláštně. Už mi jde. Já jsem opřejší. No, počkejte. Vodky? Aj vodky. Co ten Alex dělá? Hej. Co to je? What the f... On se buknul do mýho auta. Dobrý, už ne. Ne, on dal asi Gčko. Co to? Počkej, zkusím vystupit. Já nemůžu na to jeho auto skočit. Vystup. Mě z toho nejde vystupit. Mě to zabralo asi jako RC autíčko. No, jen jeď. Tato se dobře buguje. On je na tý kouli. To se dobře buguje teda. Ne, fakt to se dobře buguje, to je auta, ty kokos. Já chci tady to teďka. Zra, nikdo v něj nesedí a jde to. Hej, kámo, ani se nestane. Dobré, ujel jsem jednomu a teďka mizím pryč. Jo, já si to přežiju teda tady to auto. Že jedu po střeše. Přetoč se. Já jsem transformér. Oh yeah.
Transformérovi. Transformérovi. Dobré, tak tohle bysme měli, tohle auto pryč. Oh yeah. Počkej, to chci. What the f... Industria, co to je? Ne, to nechci. A tu je ještě jedno, počkej. To bych chtěl. Lowriders, co to je? Tohle. Tak pojď, hop. Proč jsem vybuch? Ty krása, to bylo těsný. Já jsem to slyšel, ten výbuch. A tam dokonce něco padá hořícího. A mě za chvilku bouchne auto taky, takže. Dobré. Ne, už hoří, pryč. Ve. No dobrý, no tak. Ve. Unik. Proč já mám vozík? A já jsem na tvůj střešek, tak to je dobrý. What the fuck? No já ho zoberem. Pocím. Pojď ku mně. Já jsem ho prevrátil. Aha. Aha, on se prevrátil nazad. Znova. Znovu, znovu. What the fuck? Tak tohle dával dobrý buk, no. Nejde do něj nastoupit? Aha, to když dáš lomeno lock, to se ti zamknu. Aha, já lítám, já letím s tím autem. S jakým? S tím nějakým Alexem. Aha, I want the flying cow. Aha, tak to taky mohl napsat dřív. If your vehicle is upside down, press caps lock to quickly turn. On a já padám, já padám z hodně velký vejšky. Já to je vysoko. Je, to je vysoko. Já jsem ujel zmrzlinár. Jo. Proč to? Goro? Co? Fá, že na mě dají copyright 18+. Fod na mou čili já. Počkej, vidíš. MC, protože tady to by bylo ještě hodně dlouhý pád, jsem byl někde nad mrakama. Kde jsi? Já jsem v tom zmrzlinář, v tom uchylnom autě. Počkej tak, vidíš? To vyzerá dost uchylně to auto. Ne no, tak jeď. Nitro. A to tak já tak můžu, když tak na video napsat 15+. Kapsok. Funguje to? A tady to nevím, tady se skočíme. Tady skočíme. Já se transformujem rychlo. To si děláš srandu, ne? To jsi nemohl něco říct? Se vlastně zatransformujem. Jo, ale taky jsi mohl říct do čeho. Tak startuj. Vypadá to trošku jak moucha tady ta helikoptéra. Trefíš se? Hezky, trefil se. Škodný. Právě mě teda zajímalo, že tady to dokáže přijet, aniž by z toho vypadl. Z téhle spirály. Tak a jaká vyskočíš? Říkal jsem vyskočíš, ne vyskočíme. A ty říkaj zase. Já jsem MC. Portu. A bitka, bitka. Já jsem električka, ale jsem se spanil v tunele. God mod. MC. Byla bitka a chili. Hej, jako já nevím, proč spolu vůbec bojujeme, když oba dva máme ten god mod. No, chci tě nasrať. Pozeraj. Oh yeah. Oh. Hej, to je zmrt. No počkej, když mi jde. Co to zase je? Jaká dodávka?
to rýť, ja som sa dal do Windowsu. Fuck my life. Poď, kde asi? Teď. OK. Lokneme Doria. Fuck. Hotovo. Veď som ho to zamkol! Mne to prebuglo pod mavčilu, ja padám do bugu. Fakt. What the fuck? Počkej, jak já toho beru a jedu. Jej! Počkej. Hej, tak to auto dá dobře buglo. Já jsem tu. Aha. Ne. God. Ty nemáš god? Mám. Aha. Ale on mě hrozně vadí. Bože. Čo si dáme? Ja si dám upratovacie auto. A ťa upratím. Pred so špínou. Čiže ja sa aký niečo vezmu. Ja? Ne, sakra, co to ide. What the fuck? Bčko, enter. Airplanes. Oh, hele, co tady máme. Hej, on mě bude hodně štvát, co? Tohle si vezmu. Startuju. A já jsem odstartoval a jeho tam nechal, haha. Vidíš, co mám za letadlo? Hej, máš dodá. Jo. Tak se ani nevím. Hej, mayday. Pryč. Je dobrý, mě to dokonce dalo iPadák, tím pádem. Hej, to v každém autě je padák. Já mám ordné auto, já tam jsem byl připevněný tě, jak na kombajně máš. A já jsem prašné letadlo. Počkej, se vlastně automaticky opraví to letadlo, co? Hej, já jsem prašné. What the fuck, pozor! Mami, mám tě rád. Já letím. Já bar neletím. Na. Dobré, letím. Tak já ne, tak máme natočeno 40 minut, tak ukončíme tady to video. Ukončuj. To je pomaličku, jo, aby se to vlastně nerenderoval moc dlouho. Tak počkej, jak já přistanu. Dobře, když se mi to dá povede. Takže já jsem rád, že vyjedu. Okej. Dobré, tak dokonce mě to i ten padák nechal. Nahoru chci. Tak. Tak to. Co děláš? Tiší pe? Já se můžu odstartovat. Já tady mám to letadlo furt. Dobře, tady z toho místa já se moc neodstartuju, no ale. Tak jo, jak mi to tápne, že ukončíme, děkuji vám za schynutí, doufám, jestli vám video líbilo, pokud tam nezapomeňte o hodnotí, rádi si vaše hodnocení přečteme, já ti Kubo děkuji za to, že jsi takhle se mnou zahrál a... Pozrite můj kanál. Jo, tak jo, takhle tě potom pošleš, abych ho mohl dát do popisku. Okej. Co? Okej. Tak jo, a my se teda s vámi plně kloučíme a zase někdy, ahoj. Hm? Hej, to je zmrt. No, pobíjte se mezi sebou. Ha.